Jak už bylo řečeno, důvodem našeho dnešního setkání na již vánočním náměstí Tomáše Garrigua Masaryka je připomenutí a oslava 50. výročí přesunu útvaru s krysým číslem 8280 do prostoru místního letiště. Půl století není z historického hlediska až tak dlouhá doba, ale i tak se náš útvar může pyšnit dlouhými a bohatými tradicemi, sahajícími hluboko dole druhé světové války. Za dobu existence prošel významnými změnami struktury, operační určení a ve službě se vystřídalo několik generací výsadkářů. Dvě věci však zůstaly a zůstanou neměnné. Právě ono magické číslo 80 a vedoucí postavení v celém systému ozbrojených sil Československé a České republiky. I současná 601. skupina speciálních sil je více jak důstojným pokračovatelem tradic. Tvrdá práce a bojové úspěchy v zahraničních misích, především pak v dalekém Afghánistánu, jsou vysoce oceňovány u nás doma i našimi koaličními partnery v rámci Severoatlantické aliance. 601 má pevné a stále místo mezi nejlepšími speciálními jednotkami světa. Dovolte mi, abych vám jménem svým, ale i jménem všech generací výsadkářů poděkoval za vaši každodenní podporu a pochopení. Věřte, že pro nás hodně znamená a že nám dodává nové síly k plnění dalších náročných úkolů a šíření dobrého jména našeho města po celém světě.